Takže zdar, zdravím vás. Doufám, že už jste natěšený. Docela mi to trvalo, ale trošku nám začalo pršet, musel jsem sebrat prádlo a tak. A než já se najím a tak, tak to vždycky trvá strašně dlouho. Každopádně je to tady, start nový sezóny. Zdravím Falko, Falko čau. Takže doufejme, že to bude stát za to. Teď to jenom najít. Tak tady round one. Ty už vás 9 jelo, jo, to je hustý. Heslo jasný. A pojedeme krásně se Subaru. Hezky. Namalovaný. Ano, a sice jsem si tady udělal shortový nějaký setup. Ale vzhledem k tomu, že druhá etapa je fakt jakoby sama rovina. Teda druhá RZK. Tak si ho nedám. A obětuju asi těch pár vteřinek na té první. Tak jo, držte palce, jdeme na to. Jo, já jsem koukal, Falko, že si dal tam ty první tři. Jak to šlo? Dobrý, máš to dobrý pocit? Tak tady jsem vám sliboval, že vás natřu. Čau Valdo, čau. Tak doufám, že netrefím tady ten první balík té zatáčky. Ne nic, jdeme do toho. Vidím chybičku. Já mám si map úplně vypnutý. Tak ještě chviličku. Falko, jak to, že ti to auto nesedí? Mně třeba sedí úplně skvěle. Mám takový pocit, jakože... Valdo, sorry, no. Jsem si nezapnul si map, protože jsem ho musel restartovat. To je taková pauza na to napětí. A Falko, jak to, že ti to auto nesedí? To auto je skvělý, podle mě. Jo, dobrý, tak jedem. Teď už to snad pojede úplně, jak má. Já ti dám ránu do mostu, nic nebude, počkej. Right, major right, tightens, narrows, twisty, 50.
right mounted. Caution. Keep left. 400. Samozřejmě, že jsem ten kolík trefil, že jo, a mám rozřízený řízení. Caution. Keep left, medium right, narrows, into 90 left, 50. Ty bo, ten sloup ne. Hairpin right and keep left. 90 right and hairpin left. Finish. Ah, druhej. No, asi dobrý, ne? Sice teda tam jsem se spotil u toho kolíku a trefil jsem ho, no. Trefil jsem ho a mám trošku hnutý řízení. Ale zatím jako první RZ Top Guns jako vedou, víš co? Podívejte se na to. To je dobrý, ne? A teď už to taková sranda nebude. No ale kdybych tam nechyboval, netrefil jsem ten kolík, tak jsem to mohl klidně vyhrát, si myslím. Kdybych to zajel tak jak jsem to měl natrénovaný. Kde je prosím vás blíč? Řekněte mi, kde je blíč. Je někdo úplně nováček. Jsem tam koukal na ty výsledky, že tam nemá vůbec najetý žádný kilometr v podstatě. A nemá tam ani vléčku, nic. Je to už nás jelo 10, jo. Vy do toho fakt pustili jako hodně skutí. Tak jdeme na Bánov. Tady jedna důležitá poučka. Dvakrát doleva, pak teprve rovně. Furt plnej. Nic takovýho, nic nebude. Caution. 90 left, don't cut. 300. Tak, dobrý jo, první levá. 90 right, cut and fast left and. Left, don't cut, 70.
Meet your right, tightens, 100. 90 right, wide out, 200. Easy left, 600. Right, 300. Caution. 90 left, don't cut, and 90 right, 150. Key right, and hairpin right, 150. Caution. 90 left, 150. Tohle nejhorší zatáčka, tady to vůbec nebrzdí. Easy left, 150. Flat left, 150. Caution. 100. Right, don't cut into bump, 600. Caution. 90 left, don't cut, 300. Vole, říkám dvakrát levá, ty vole. Ticho tam v tom chatu, žádný balíky nebudou. Tohle už je vážná věc, to není žádný fun cup.
To víš, furt plnej. Go straight, bump, 30. Care. Go straight. Do prdele. The water temperature is really high. Go straight. V tréninku mi to vyšlo, no. Asi 6x, vole, no. Klasika. Ale jde to, já jsem to fakt úplně normálně skákal takhle, ale klasika, sedneš do vostýho závodu a nevyjde ti to. No, když jste mě vyhecovali, no. Zase jsem se nechal vyhecovat prostě, no. A což o to, no, tak jako, tak se to tam otočilo, ale teď je blbý, že jako... A v té další verzi těch cítnu, že jo, já to nedojedu. Škoda, no. No, teď mi poraďte, no. Tím. Otrpám to opravdu. On to opraví. No. To chci vidět. Radiátor a pumpa, tak to by mělo vyjít. Sice se to auto asi bude trošičku houpat, ale to nevadí. To je dobrý. Neumře na teplotu, tak je to dobrý. No, je to hnutý, no. Tak pojedu opatrně. Trošku nepřesný to řízení. To je taky moje oblíbené místo. Twisty key right 50. Hairpin right and hairpin left narrows 100. Kručka nefunguje.
70. Fast left, long, into 90 right, 100. Easy left, 100. Easy right, into over crest, and into easy left, 100. Keep middle, medium, left, 100. Medium left, care, fast left, into K right, into over crest, and fast left, medium right, and fast right, and fast right, tightens, and K right, and 90 left, 50. Right, long, tightens, and 90, left, 100. Left, wide out, 70. Medium, left, long, 200. K, right, 150. Fast left, long, tightens, 70. Fast right, 400. Over crest, into fast right. Finish. No, takhle tu Fabii nevyhraju, sakra. Je normální, že nefungují ty budíky na přístrojovce, no, u hry z roku 2004, jo. Ale dá se s tím pracovat, když si na to stáhnout různý nějaký pluginy a věci. Já ti dám málo perníčku. Martine, čau, čau. Jsi dojel? Ale důležitý je, že žiju. Sedmnáct minut ztráta, 6 super rally, jo. No. A už jsem měl taky na mále. Už jsem to chtěl na Bánově, jsem to prosvištěl přes ten skok úplně naplno a nevyšlo to úplně, no. Já jsem ho jel po víkendu asi 6krát a vždycky mi to vyšlo a jednou sedneš do toho ostrýho závodu a najednou to nejde. Už jsou ty budíky i v tom, jo, normálně v tom pluginu, jo. Já říkám každý závod, že příští závod pojedu líp. Ale jako jo, určitě pojedu příští závod. No ale příští závod už to bude fakt pravda, víš co? Náhodou ta první super speciálka se mi povedla. A on i ten Bánov by se povedl, nebýt toho konce, no. Ale co neděláš, no, stalo se. To je život, to je prostě rally. Nikdy nevíš, co přijde, no. Co je tohleto za věc? Jdeme shorta na to? Asi ne. Eh.
Hele, FunCup, když mi vyjde čas, tak určitě si ho dám. Tam jsou teď R5ky, myslím, že jo? Jednou vás stejně všechny oselím, Baldo. Ten čas jednou přijde. R5ky, no, tak ty si dám určitě. Když to nějak vyjde. Je toho docela dost teda, no. Nevím, co dřív. Co se stalo? Když to mám takový šedý. Momentík. To je mlha, jo? A já myslím, že mi tady zapnul nějaký ten noční režim, nebo co? One. Go. Into two right, don't cut. 60. Five right. Tyve, tohle je ta... No. Jsi chtěl říct, že tady zabloudím, vole, šestkrát. Kde je ta odbočka, prdele? Five right and six left onto gravel 60. Care one left, don't cut and four right long tightens. Into four left, into square left, into short three right, square left 70. Care, left entry chicane, into two left, don't cut, 50. Five right. Jo, já se na to vyseru. Nesnáším tuhle tu. Nikdy nevím, kde je to doprava a doleva. And six left, onto gravel, 50. Care, one left, and four right, long, tightens. Into four left, into square left, short three right, square left 70. Care left entry chicane, into two left, don't cut 50. Five right and six left, onto gravel 80, one left and four right, long, tightens. Into, four left, into, square left, and three right, round, into, square left, 60. Four right, 60. Three left, long, care, into, square left, and four right, don't cut, 100. Square left, 100. Three right, cut, and over crest, 50. Square left, cut, and square right, wide out, 200. Double caution, short, four right, into, square left, don't cut, and, three right, over crest, and, bump, and, one left, over crest, into, three right, cut, into, four left, cut, and, two right, don't cut, and, three left, cut, and, three left,
over crest, into square right, don't cut, 70. Short, square left, don't cut, and four right, and four right, into double caution, and bump into one right, don't cut, and six left, and five left, and six right, and double caution, into one left, 60, six right, and over crest, and short, five left, into, caution, one right, don't cut, twisty, 80, care, two left, don't cut, and five right, into, over crest, and bump, five left, cut, into, short, three left, cut, and short, three right, cut, into, over crest, into, four left, into, one left, and three right, and one right, don't cut, and three left, and over crest, and two right, don't cut, 50, five left, long, narrows, into, four right, bump, and three left, cut, 40, care, two right, and over crest, narrows, into, three right, into, square left, don't cut, and square right, 60, three left, and five right, and one left, and six left, and three right, don't cut, and three left, don't cut, 80, over crest, into four right, don't cut, and three left, don't cut, 50, square left, 50, three left, long, opens, and jump, four right, 50, go straight, and bump, 60, three right, and short, five left, and crest, 30, care, square left, don't cut, 60. By nebylo, ono kdybych něco netrefil. Into, over crest, 50, 5 right, long, and, into, 4 left, tightens, 70, 3 left, cut, into, dobrý, to přežilo, square right, 70. Snad, říkám. Over crest, 80. Square right, wide out, 80. Short, three right, and over crest, and five left, 120. Four right, long, tightens, into, over crest, and four left, long, tightens. Three left, finish. Čtvrtý, jo, no, tak nevím, kolik nás tuhle tu zatušilo, ale... Don't cut. Na tu bídu je to ještě dobrý, ale musím vám říct, že tuhle tu RZ-tu fakt nesnáším. A vůbec takovýhle, tyhle ty RZ-ty tohohle typu, jakože nevím, kam mám odbočit a podobně, no. Jo no, chyták na startu, no a hlavně nejhorší je jako, že já tady prostě nemám tripla nebo tak a já tam nevidím, že jo, tu odbočku ani. Takže já se jakoby rozjedu, chci jet rovně a čekám, že jako za tím balíkem bude nějaká odbočka a ona už byla za mnou, že jo. A já vlastně jako nemám ani pořádně
šanci to vidět, protože to mám takhle vedle sebe. Ale nic, dobrý, ale pořád žiju. To je důležitý. No hele, jsem ve středu pole, krásný třetí místo. Ta opravička. Co tam máme dál? Bruxel Unterwäschheim. Bude zase nějaká kokotina. Pruser trať, jo? Říkáš, tak jo. Tak ta je pro mě jak dělaná určitě. Když říkáš nějaký odbočky za horizontem a podobně, jo? Čekat nebo tak. Stalo. Stalo svou kamerou. Klid. 3, 2, 1. Až to není tak hrozný. 60. Hairpin left, don't cut. 60. Square right, don't cut. Když asi by se hodil kulatej trošku, no. Medium right, keep tyhle ty věci. Jedu správně vůbec. Velmi pěkně. Short, K left, don't cut, 200. Fast left, don't cut, go straight, 60. Over crest, 100. Easy right, tightens, 300. Je určitě taky bude nějaká šitý odbočka, ne? Go straight, caution, left entry chicane, and... Kolik jich tady je v té šikaně? No, and, co? Vole, doleva, doprava? Hm? Píče. Mi neřek ani, jestli mám doprava, nebo... Long, tightens. Into, don't cut, 450. Don't cut, 250. Caution, right entry chicane, 120. Mělo by se tohle projet rovně? Kukuřice, fuj, ty kukuřice mi rozbila sklo. Flat right, 300. Twisty, 300. Double caution, square right, cut, and easy right, 160. Easy left, 140. Easy right, go straight, double caution, easy left, jump, 250. Left entry chicane, into, square right, 100. Short, medium left, cut, 140. Easy right, long, 80. Caution, medium left, long, 70. Easy left, 120. Medium right, long, 250. Left, 100. Over crest, easy left, 50. Fast right, tightens, long, 80. Double caution. Square right, cut, 140. Go
go straight, 30, double caution, break, over crest, into, square right, 120. Teď nevím, kam jsem měl jet, ale... Doprava, že by. Square right, 120. Easy left, 60. Ježiš, ty gumy tady. Double caution. Jsou vypínací gumy. Square left, don't cut, 140. Go straight, 120. Square right, cut, 140. Go straight, easy left, cut, 80. Go straight, 250. Go straight, 100. Easy right, 300. Double caution. Square right, don't cut. Caution, easy left, over crest, yup, 200. Left entry chicane, and go straight, 300. Care, fast right, don't cut, 120. Double caution, K left, tightens, and 40. Fast right, over crest. Ne, tak je to doleva, vyprdele. A nevím, on to hlásí taky. Fast right, over crest, keep middle, narrows, 50. Fast left, long, easy right, 30. Double caution. Square right, don't cut, 50. K left, don't cut, 250. On tady se ani nevejdu s tím. Double caution, easy left, don't cut, and square right, don't cut, 100, keep right. Square left, cut. Fast right. Cíl, cíl. Finish. To tam. Valdo, ty mi dáváš. Vím, že teď tam bude nějaký menší peklo už aspoň. Děkuju. Vezdor, to ani neznám, no, tak to bude peklo. A ještě tam ten Gestel, ne? Ten taky úplně nebude. Procházka růžovým sadem. Short, 80. Square left, medium right, long. Tightens, over crest, 80. K right, fast left, 100.
medium right, tightens, into, over crest, 60, medium left, tightens, 30, care, don't cut, and, K right, wide out, 40, caution. Right and don't cut 30 over crest into medium right K left don't cut 70 over crest go straight faster and fast right and short K right 60 square right and short K right and K left 50 double caution. K right. Long. Tightens. Into. Square right. Don't cut. Fast left. And. Easy right. Over crest. Into. Square left. 70. K left. Medium right. Tightens. And. K left. And. Square right. Medium right. 40. Into over crest and square right. Co jsem tank nebo co? Easy right and over crest narrows hold K left cut over crest and medium right cut medium left K right don't cut 40 caution hairpin left cut and medium left. Medium right and square left. K right, long 140. Over crest and easy left. Medium right, tightens, easy left. Caution, don't cut. Square right, twisty 120. Tightens, over crest, and cut, 70. Break, over crest, into, medium left, tightens, back, into, square right, easy left, 200. Keep left, fast left, jump, easy right, keep middle, 80, K right. And K left, long, over crest, and medium left, 70, short, medium right, caution, and short, K right, into, square right, don't cut, fast left, 60, square left, square right, long, round, square left, don't cut, and fast right. K left. Don't cut. K left. Over crest. 140. Jump. 160. Double caution. Jumping. Jumping. Long and cut. Tady odsud nevědu. Bridge. A zase vidím prd. And cut. Over crest. And square left. Cut. 80. K left. Cut. K right. Cut. K left. Tightens. 200. Over crest, K right, 50. Keep left, jump, 60. K left, long, into. Don't cut, 60. Medium left, into, over crest, easy right, crest, K left, don't cut, 80.
square right, cut, bump, easy left. Over crest, easy right, K left, cut, K right, jump. Finish. No, ty brdě, byla tam pěkná krizovka tam s tím jedním skokem, to jsem myslel, že to tam neudělám. Ale dobrý. Pořád žiju. Traktor Subaru to zvládnul. Falko mě ještě neviděl, že jsem se nasral. Mám se nasrat někdy. A to by muselo být něco hodně velkýho. Gestel. Co se mi taky vůbec nelíbí. Zase mi webka, jo. Proč? Proč? Aha, aktualizace. Aktualizací. Dobrý. Tak snad. No tak jdeme na ten geštel, no. Mám se bát? Je to hodně zlý? Je to pohoda, jo. Tam cítím takový sarkazmus mírný. Já se na to podívám, hele. Je zase nějaká městská sviňárna, že zase budu bloudit prava doleva. Ne, tam do toho příkopu. No. Teď jsem měl dva úkoly, vyhnout se stromu a nespadnout do příkopu. Thank you.
thrust right and K left, 100. 90 right and major right, 150. K left, cut, 70. Major left, 70. 90 right, cut and easy right, medium left, 100. Twisty, 50. K left and into, K right, don't cut, 70. 90 left, 100. Easy left, into, easy right, 100. Medium right, into and K left, 150, 90 left, 150. K right tightens and K left and K right, 150. Bump into K left, keep left, 300. Jo, tak tohle byla v pohodě, no. Já jsem si asi s něčím splet. Myslím, že to bude nějaká podobná věc jako to předtím. Ale dobrý. To bych si dal ještě jednou klidně. Ale co se tady stalo? Ty vaše odpovědi. Když nebudeš tlačit, je to OK a druhý mi poradí, musíš jet v letal. Panda přiletěl poslední odbočku, oj. Škoda. No nic, jdeme dál. Jdeme dál. Uvidíme, co to udělá. Jo, a Fingovi děkuju za follow. Ty seš Fing jako taková ta ruka, jak to, jak je v těch Idemsových, nebo seš jiná věc? Jsi nějaký spocený, ale... Tak jo, let's go. Kdo se černý, treč. 150. Easy right.
fast right, 200. Fast left and fast right and hairpin left, 50. Easy right, 100. Major right and K left, don't cut, 70. Easy right, 50. Easy left, long, tightens, 100. Hairpin right, and fast left, 200. Fast left, don't cut, narrows, and fast right, long, 100. Caution. Hairpin right and medium left, 50. Stop. Easy left, 100. Fast right and caution. Fast left, long, 50. Easy right, 70. Fast left, 50. Medium right, long. And easy right, 100. Fast left, long, don't cut, and easy left. Caution. Keep right, 200. Taky neposlušný. Easy left and easy right, don't cut, and easy left, 300. Caution. Hairpin right, 70. Medium left, 70. Medium right, don't cut, 100. Hairpin left, don't cut, and fast left, 200. Easy left, and fast right, long, tightens, don't cut, 300. Easy right, 50. Fast left, 100. Caution. Medium left, long, tightens, and hairpin right, don't cut, and hairpin left, 50. Medium right, 70. K right, 50. 90 left, don't cut, 70. Left, don't cut, 50. Hairpin right into hairpin left, 50. Je to nějaké nedotáčivé. Fast right, don't cut, 50. Medium right, 300. Je špatná vlhkost vzduchu. Easy right, long, 70. Right and K left, long, tightens, don't cut, 100. Fast right into hairpin left, don't cut. Finish.
No, ale dobrý, třetí místo to beru. A oblovaný pneumatiky, no to mám, no. Mojí jízdou. Jo, hele, ten hud, to je VRC hud, co mám v SimHubu vložený. Musí si ho stáhnout a vložit ho tam. Jo. Aha, já tady luštím, co je to F1 SR. Myslel asi, že F1 se podívám, kolik mají ty gumy, protože jsem docela chytrý kouk občas. Hele, ta hra toho může nabídnout strašně moc. Akurát prostě nesmíš se koukat na nějakou grafiku, nesmíš od toho čekat prostě supermoderní efekty nebo tak, ale pokud jde fakt o simulaci, tak není jiná cesta. Alko, jak to, že jsi ho nenainstaloval? Takový podrobný návod jsem ti poslal. A taky jsem ho stahoval z Race Departmentu teda, no. Tam ještě to, když se tady podíváš třeba u mě, jak mám to vpravo, tak si tam můžeš různě jako doplnit, třeba já jsem si tam doplnil, že mi to tady jakoby vyskakuje takový ten TTR znak, jo, s tou grafikou, jo, já si tam vždycky třeba měním, že když jedu Uersko, tak si tam dám ten jejich žlutý znak třeba, jo, a podle toho, co jedu, tak mi to tam prostě vyskakuje a takovýhle různý jako věci se s tím dají, ježiš, já jsem si to omylem zapnul, no, tak jedem. 3, 2, 1. Go. Over crest and medium left and medium left. 70. Key right and key left tightens and key right tightens. And key left 50. Medium right and fast left 150. Fast left tightens, 70, fast left into, and key left, and easy right, 150, medium left, and fast right, 100, key left tightens, and medium right, and medium left, and medium right, caution, and medium left, long, 150, easy right, over crest, 100, key left, tightens, 50, key left, and right tightens and over crest 100. Key left and key right tightens and key left and medium left tightens 100. Key right tightens 70. Right tightens 100. Medium right 70. Key left and jump easy left 150. Medium right tightens 50. Fast
Just left 70. Jump 70. Major left tightens and major right tightens long. And 90 left. Tam mám 90 na gumách, to je dobrý. Gumy držej. Gumy jsou v pohodě. Tak to máme leg 2 teprve, jo? Valdo, není to nějaký dlouhý. Tak je hodit to půl jedenáctý. To nevadí. To 50 plus, jo. No, dobrý no. To stihneme do půlnoci. No. Tady asi vůbec nemá cenu short dávat, protože na tom asfaltu to letí. Bay. Easy left, 100. Fast left, long. Caution. Bump into fast left, long. Into 100. Bump fast left, long. Narrows and major right into hairpin left and easy right long 200. Major left cut into hairpin right and fast right. Fast left 100. Fast left 100. Easy right long tightens 150. Hairpin left and easy right 70. Fast left 100. Left 150. Easy left bump 70. Major right long. Into. Hairpin left bump. Major right cut 70. Bump and fast left long tightens narrows and easy right 70. Fast left long tightens 150.
just left 100, 90 left and easy right 150. Over crest and fast right 300. Cut narrows and easy left and easy right long 70. Easy left into medium right cut. Care. Cut and K right cut 200. Left, long, 150. Over crest and bump into fast left, narrows and easy right and K left and medium right cut, 50. Easy left and easy right, 70. Over crest, 150. Easy left, 200. 50. Easy right, long bump, and easy left, into medium left, 50, easy left, and easy right, long 70, hairpin right, and K left, 70. Fast right into 100. Medium left cut and hairpin right 100. Bump and care. Hairpin left and K left and fast right, cut, 70. Fast right and easy left. And easy right and fast left, 70. Medium left, narrows and hairpin left, 70. Easy right, long. And easy right, long, 100, hairpin right, and easy left, and bridge, 300. But let easy left there. Care. Medium left, don't cut over crest. Finish. No, tohle šlo docela. 4 vteřiny za drabčákem. Not bad. Ukazatele můžeš mít zapnutý, no. To se dá, můžeš je mít dokonce někde jakoby v rohu třeba, nebo je mít jakoby 3D, jakoby na té silnici přímo. Dá se s tím pracovat. Ale já mám radši, když to je jakože to, bez toho mě to akurát mate a tohle je takový víc real potom. Že jakoby se snažím prostě jezdit to tak, že to mám prostě z vnitřního pohledu a dělat to tak, abych to měl co nejvíc jakoby realistický, protože v té realitě taky nemáš žádný ukazatel na silnici a podobně. A samozřejmě zase jakoby
Nějaký rozpis, no. Takže pohoda. Tak a teď si dáme peklo, jo. Bude to velký peklo. Je, počkej, myslíš? Nebo to nejsou tyhle ukazatele, co myslím já? Já myslel takový ty jako šipky, co ti ukazujou jakoby to ten rozpis, že jo. Peklo není peklo? Tak proč se to tak jmenuje? Opakovačka Bánov okruh. Jakože je to nějaký podobný? Nebo mě to čeká potom? Kaž to. Tak jo. 3, 2, 1. Land left, 150. Fast right, cut, 100. Flat right, maybe. Hairpin left, don't cut. Key right. Hairpin right, cut. Key left, long. And left, long, 70. Hairpin right, don't cut, 70. Key left, narrows, and hairpin left. Key right, 100. Fast left, don't cut, medium right, tightens, narrows, fast left, easy right, flat left, 70, hairpin right, don't cut, 30, easy left, and medium right, tightens, narrows, 90, left, narrows, and medium right, hairpin left, long, fast right, narrows, medium left, medium right, keep right, fast right, and medium left, narrows, fast right, 70. Hairpin right, don't cut, 70. Fast left, 70. 90 right, cut, narrows, key left, and key left, easy left, long, 150, fast right, narrows, and fast left, 70, hairpin left, long, fast right. Nechci gumy. Easy left, 150. Into key right, tightens, long, twisty. Easy left, maybe, and medium right, long, tightens. Key left, tightens. Over crest, long. Fast right, easy left, 100. Medium right, cut, narrows, fast left, 100.
90 left. Oh. Keep right long, tightens. Medium left. Keep right, tightens. 100. Left 100. Medium left 70. Ninety right. Medium left. 90 right. 90 left. Long. 100. 100. Medium right narrows and care. 90 left long 50. Key right cut 70. Flat left 100. Fast left tightens. And medium right, don't cut 70. Fast left, fast right, don't cut 100. Flat left 70. Key left, medium right, and caution. Forward. Key right. Jak se to může takhle obrátit? Medium left, flat right, 70. Je proti zákonům fyziky tohle. Medium left. 90 right, 100. Ale furt žiju, ale furt žiju. To je důležitý. A on to hodil přes boudu a ztratil jsem třeba 5 vteřin, no to už je to. Ten čer. Left, narrows, and fast left, long, 70. 90 right. Fast left. Medium right long 100. Ninety left 70. Key right long 50. Left tightens, 90 right tightens. Key left tightens, 70. Twisty, 100. Fast right cut, narrows, fast left. Finish. Ztráta docela pěkná, no. Ale s tím, že jsem přiletěl na boudu, přes boudu, tak to je dobrý. Pekelný přejezd přes vodu tam byl, no. Na to mě nikdo neupozornil. Jste mi udělali schválně, protože chcete dojet přede mnou. Ale já se nedám, já přežiju všechno. Tak, 12, kolik tam máme těch herze celkově? 21, no takže jsme... Tak chci za půlkou třeba, jo? Šturec. Když Turec nebude, taky peklo. Nazdár.
překáží ve výhledu gumy. Jo, tady to není vidět. No, je to trošku otřený, no. Oh, větračka. Vidíte? Tomu vedro a udělal si větračku. 3, 2, 1 and 50 easy right long. Meteor right tightens 200. Left, 90 right into over crest. Key left. Key right long 50 over crest. 90 left tightens. Key right tightens. Meteor right into over crest. 70 over crest. 100. Easy left. 50 over crest, medium left, fast right, key left over crest, 90 right long, 50. Fast left, key right tightens, key left tightens, over crest and key right 50. Caution. Hairpin left, fast right. Bump and medium left, medium right tightens bad, medium left tightens and over crest, key right narrows 70. Hairpin right. Key right tightens and over crest, hairpin left 70. Medium left tightens over crest, key right and over crest 50. Over crest, medium right narrows, easy left 50. Easy left, fast left 70. Over crest 100. 90 left, long. Over crest, 50. Key right, long. Over crest, fast left, 70. Over crest. Fast right, 100. Medium right, long. Over crest, 100. Bump into easy left, long, 150. Hairpin right 100. Easy right over crest and easy left 70 over crest 100. Hairpin left 100. Over crest bump 100. Over crest and fast left 70, medium right, easy left, long. Caution. 150. Key left tightens. 90 right, 70. Left, 50. Over crest, fast left. 90 right, don't cut. Key left, 70. 90 right, don't cut, key left, and over crest, 100. Key right, 30, bump, 100. Over crest, into, fast left, 100. Medium right, key right, fast right, 50. Key right, tightens bad, key left. Over crest, key right, 70. Hairpin right. Medium left, key right, don't cut, into, over crest, hairpin left, 70. Over
crest into medium left, over crest into medium right 50, over crest medium right long, easy right 50, K left and over crest 90 right, 90 left tightens, K right, 90 left long 30, over crest, K right tightens, fast left, fast right, over crest, bump 30, over crest and fast right, long, over crest, medium left, narrows, over crest, into, fast right, flat left, 50, bump into, over crest, 50, easy left, hairpin right, 50. Flat left, 50. Over crest, into, easy right, easy left, and, over crest, 100, hairpin left, go straight. Finish. Jo, tyhle ty RZ-ty korzického typu, ty se mi líbí. Tam člověk vždycky přesně ví, kam má jezt. Má tam prostě tu zítku okolo. To je paráda. Takových víc. To je taky dobrý vědět, do čeho nabůráš, jo. Ale nenabůral jsem ani jednou teďko. Pánov okruh, výborně, ten jsme dlouho nejeli. Takže, znova jo. Dvakrát doleva. Až pak rovně. A ten skok samozřejmě pojedu na plnej zase, že jo. Je jasný. Teď už to musí vyjít. Díky, díky. Budu se snažit. Let's go. To mi nepotřebujeme, to tam opravuje akurát. 200. Easy left, 200. Flat left. Caution. 200, 150. Ninety right, don't come into bump, 500. Caution. 90 left, don't cut. 300. Stále ve 4.30, to už bych nechtěl. 90 left, long and fast right, 300. No,
skoro jsem to přeletěl, ale dobrý. Caution. 90 left, don't cut, and 90 right, 150. Key right and hairpin right, 150. Možný tohle. Caution. 90 left, 150. Caution. 100. Doleva, kámo, doleva. Krásně zvládnutý. Caution. 90 left, 150. Easy left, 150. Flat left, 100. Caution. 100. Tak co, vyjde to? Go straight bump 30. Care. Go straight. Srabík, no. Trošku srabík, přiznávám. Crest 50. Caution.
hairpin left, hairpin right, 400. Jsem rád, že jsi ubral, no, tak přece jenom, víš co, je tam, je to už takový vážnější šampionát, musím se poučit ze svých chyb, abych mohl vyhrát tu Fabii, že jo. Ale teda, jako já jsem ubral hlavně proto, že jsem si tam, jak jsem tam ťuknul do těch gum, tak jsem si trošku jako hnul s řízením a to bych pak asi nedal. Kdybych měl to auto v pořádku, tak bych to možná skočil. Falko, díky za sledování a přeju příjemné vstávání ve 4:30. A zase někdy na viděnou. Tak, Hražďovice Komuší. Let's go. A servis OK, zatím stíhám opravovat. Popravili i tu moji boudu, takže pohoda. Easy right and fast left jump 70, easy left 200. Flat left, care, over crest 70, key right tightens, bridge and medium left and medium left 50. Easy right and easy left and fast right and over crest. Care. 70, 90 left and easy right 100. Easy left, 90 right, 90 left and 90 right 100. 90 right 100. Right into hairpin left, 90 right, 70. Twisty key right, 50, hairpin right. And hairpin left, narrows, 100. Nah, tam je divák zasranej. Fast left long into 90 right 100. Baldo, ještě ty pořadatele a diváky pohlídej. Easy right into over crest and into easy left. By nebyli takhle blízkou cestě. Pak nebezpečný. Medium left care. Fast left into key right into over crest and fast left medium right and fast right tightens and key right and 90 left 50. Right, long, tighten.
turns and 90 left, 100. Chyba lidé to nedrží tady na tom povrchu. Vůbec. Pojď asfaltík, je lepší. Left, long, 200. Bože. Finish. No, 1.06, to z toho je, tyjo, minuta, že jsem to napálil do diváka. První, jeeej. Jestli to bude tím asi, že už tady jsem ještě moc lidí jako nedojelo, ale nevadí. Caby, čau. Jak to jde? Tyhle, to je krása, podívej se na to. To se jen tak nevidí. A dobře, no Standa ještě nejel, tak. Ale nevadí. Jsem první. A důležitý je jet s hlavou. Ty brdě mohla. To ne. Není vidět na krok. Easy right, 50. Open right.
and hairpin left 50. Fast right 200. Fast left and fast right and hairpin left 50. Easy right 100. Medium right and K left don't cut 70. Nevidím na cestu vůbec. Easy left, long, tightens, 100. Hairpin right. And fast left, 200. Fast left, don't cut, narrows. And fast right, long, 100. Caution. Hairpin right and medium left 50. Easy left 100. Fast right and caution. Fast left long 50. Easy right 70. Fast left 50. Medium right long. And easy right 100. Fast left long don't cut and easy left caution keep right 200. Fuera, najednou se zvědí mlze tady ty gumy. To ne. Easy left 100. Easy right 50. Fast left long, don't cut 100. Easy left long 70. Caution 100. No, to mi říkáš brzo, ty vole. Caution, ty vole. Jsi strčný tam. Easy left and easy right, don't cut. And easy left 300. Caution. Hairpin right 70. Medium left 70. Medium right don't cut 100. Hairpin left, don't cut, and fast left, 200. Easy left, and fast right, long, tightens, don't cut, 300. Easy right, 50. Fast left 100. Caution. Medium left long tightens. And hairpin right don't cut. And hairpin left 50. Medium right 70. K right 50. 90 left, don't cut, 70. Left, don't cut, 50.
se fakt nedá tohle. Sama vracečka, ono to není vidět, ale vůbec. Fast right, don't cut. 50, meter right, 300. Easy right, long, 70. Tak tohle byl pěkný hnus. To vám nepřeju, tohleto. Já, dejte mi chvilku, já si jenom rychle odskočím a jsem tady za minutu zpět. Tak, servisní pauza za námi a můžeme pokračovat. Tam jsem ti měl napsat nějaký sprostý komentář, škoda, že jsem to přeskočil. Vidle mlíko se nedělá. Ale... Tak, krásný nový auto. No, tak jdeme dál. Jo, to je tohle dobrý. 3, 2, 1. Don't come. Easy left into over crest 50. Medium left 50. Easy right 100. 90 right narrows. Medium left 70. 90 left. Medium right long. Tightens over crest 100. K right, fast left, 100,
medium right tightens into over crest, 50 medium left tightens, 30 care don't cut and K right wide out, 30 caution medium right and don't cut, 30 over crest into medium right K left don't cut, 70 over crest, go straight, fast left and fast right and K right, 50. 90 right and K right and K left, 70. K right, long, tightens into 90 right, don't cut, fast left and right, over crest, into 90 left, 70 K left. Jsem chtěl moc tady. K left. Medium right tightens and K left and 90 right. Medium right 50. Bankodrom. Fast right into over crest and 90 right 100. Easy right and over crest narrows. K left cut over crest and medium right cut medium left. K right don't cut 50. Caution. Hairpin left cut and medium left. Medium right and 90 left. K right long 150. Over crest and easy left. Medium right tightens. Easy left. Caution. Don't cut. 90 right twisty 100. Tightens, over crest and cut, 70. Over crest, into, medium, left, tightens, bad, into, 90 right, easy left, 200. Keep left, fast left, jump, easy right, keep middle, 70, K right. And K left long. Over crest and medium left 70. Medium right caution and K right into 90 right don't cut fast left 50. 90 left 90 right long. 90 left don't cut and fast right. K left, don't cut. K left, over crest, 150. Jump, 200. Fast left, long, and cut. Zase ve stejném místě jako na poprvé. And cut. Over crest. And 90 left, cut, 70. K left, cut, K right, cut, K left, tightens, 200. Over crest, K right, 50, keep left, jump, 50. K left, long, into, don't cut, 70. Medium left, into, over crest, easy right, K left, don't cut, 70. 90 right, cut, bump, easy left. Over crest, easy right. K
left, cut, K, right, jump. Skutečný. 17 RZ za sebou. Ani jedno super rally. To mi není vůbec podobný. Ale to je samozřejmě jako brutální přípravou. Je největší událost roku, na kterou jsem se připravil. Summer Cup ten nikoho nezajímal. Tak let's go, ať to stihneme aspoň do tý půl. Three, two, one. Go! Into, to right, don't cut, 60. Prava jo, vidíte to? Five right and six left. Onto gravel, 60. Care, one left, don't cut, and four right, long, tightens. Ono to chcípne na tom kopci. Into, four left, into, square left, into, short, three right, square left, 70. Care, left entry chicane, into, two left, don't cut, 50. 5 right and 6 left onto gravel 50 care 1 left and four right long tightens into 4 left into square left short 3 right square left 70 care left entry chicane into 2 left don't cut 50 5 right and 6 left onto gravel 80 1 left and 4 right long tightens 4 left into square left and 3 right round into square left 60 4 right 60 3 left long care into square left and four right don't cut 100 square left 100 three right cut and over crest 50 square left cut and square right wide out 200 Double caution, short, four right, into, square left, don't cut, and, three right, over crest, and, bump, and, one left, over crest, into, three right, cut, into, four left, cut, and, two right, don't cut, and, three left, cut, and, three left, over crest. Into, square right, don't cut, 70. Short, square left, don't cut, and, four right, into, double caution, and, bump, into, one right, don't cut, and, six left, and, five left, and, six right, and, double caution, into, one left, 60, six right, and over crest and short five left into caution one right don't cut twisty 80 care two left don't cut and five right into over crest and bump
5 left, cut into short, 3 left, cut and short, 3 right, cut into over crest, into 4 left, into 1 left and 3 right and 1 right, don't cut and 3 left and over crest and 2 right, don't cut 50. 5 left, long, narrows, into, 4 right, bump, and, 3 left, cut, 40, care, 2 right, and, over crest, narrows, into, 3 right, into, square left, don't cut, and, square right, 60, 3 left, and, 5 right, and, 1 left, and, 6 left, and 3 right, don't cut, and 3 left, don't cut, 80. Over crest, into, 4 right, don't cut, and 3 left, don't cut, 50. Square left, 50. 3 left, long, opens, and jump. 4 right, 50. Go straight, and bump, 60. 3 right, and short, 5 left, and crest, 30. Care, square left, don't cut, 60. 5 left, long, into. Ty vole, zase ho trefím! Over crest, 50. 5 right, si namlátil. Long, and into. 4 left, tightens. 70. 3 left, cut, into, square right, 70. Over crest, 80. Square right, wide out, 80. Short, 3 right, and, over crest, and, 5 left, 120. 4 right, long, tightens, into, over crest, and, 4 left, long, tightens, 3 left, finish, oh, dobrý, flat left, don't cut, na jistotu hlavou, pohoda. Dynamite MCR, vítej. Díky za follow. Kolik? 3, jo, 3 dokonce. No, to se zvládne do půlnoci. Let's go. Že ono to vypadlo zase, jo, nebo co? Relaci. Jo, zase ten týpek tady. To je Voldemort normálně. On má obličej vepředu i vzadu, ale to je normálně Voldemort. Tam jezdíme Richard Burns rally Harry Potter světě normálně. Titans, K right, Titans.
major right into over crest 70, over crest 100. Easy left 50, over crest major left. Fast right, K left over crest. 90 right long 50. Fast left, K right tightens, K left tightens. Over crest and K right 50. Caution. Hairpin left, fast right. Bump and medium left, medium right tightens bad. Medium left tightens. And over crest, K right narrows, 70. Hairpin right. K left, K right tightens, and over crest, hairpin left, 70. Medium left tightens, over crest, K right, and over crest, 50, over crest, medium right narrows, easy left, 50, easy left, fast left, 70, over crest, 100, 90 left, long, over crest, 50, K right, long, over crest, fast left, 70, over crest, fast right, 100. Medium right, long, over crest, 100. Bump into easy left, long, 150. Hairpin right, 100. Easy right, over crest, and easy left, 70, over crest, 100, hairpin left, 100. Over crest, bump, 100. Over crest, and fast left, 70, medium right, easy left, long. Caution. 150. K left, tightens, 90 right, 70. Left, 50, over crest, fast left, 90 right, don't cut, K left, 70, 90 right, don't cut, K left, and over crest, 100, K right, 30, bump, 100, over crest, into, fast left, 100, medium right, K right, fast right, 50. K right tightens bad, K left. Over crest, K right, 70. Hairpin right. Medium left, K right, don't cut, into, over crest, hairpin left, 70. Over crest, into, medium left, over crest, into, medium right, 50, over crest, medium right, long, easy right, 50, K left, and, over crest, 90 right, 90 left, tightens, K right, 90 left, long, 30, over crest, K right tightens, fast left, fast right, over crest, bump, 30, over crest, and fast right, long, over crest, medium left, narrows, over crest, into, fast right, flat left, 50, bump, into, over crest, 50, easy left, hairpin right, 50, flat left, 50. Over crest, into, easy right, easy left, and, over crest, 100, hairpin left, go straight.
finish. Ty prdě, vykus s vrabčákem na půl vteřiny. Moc pěkný souboj. A už mám teda 12, ale nevadí. Za mě dobrý výkon, si myslím. Vybíráme zkušenosti. Na pohodu. Tak gestel a pak vagina a máme hotovo. Nějaký míčko tady. Havičko. 90 right into medium left 200. Key right cut 300. Easy right 100. Medium right 70. Key right 70. Key left into medium right 100. Right 70, fast left 50, medium left 50, key right 100, 90 right 100, Taková zbytečná chyba. Left
150. Fast left 50. Fast right 300. Keep right 200. Medium left, medium right 70. 90 right, wide out 200. Medium left, long 50. Fast right 100. Easy left 300. 90 right 200. No, už je tam trochu ztráta koncentrace, už je to náročný přece jenom. Takže teď jenom na pohodu dojet tu poslední RZ-tu. Bude to dobrý. To je odčasaný. Ty co vystíhne to zaraz. Tak jo. Finále, let's go. Takže je to něco pěknýho nakonec. Ne, ne, Valdo, žádný jeserko. Já vím, že je to překvapení u mě, ale je to tak. 3, 2, 1. Medium right, cut 160. Medium right, cut 50. Medium left, long and. Medium left, wide out, K right. 30. Medium left, long. Fast right, narrows, and easy left, medium right, narrows, fast left, wide out, 100, care, K left, narrows, and K left, narrows, 70. To si děláš prdel, ale... Takový ťukaneček, maličkej. Tak teď jsem nasranej. Ach jo, proč já nemůžu někdy mít něco normálního? No, tak tady to snad aspoň nebude nějaká velká darda, ne? A je to aspoň na konci, no. Chápeš to, takhle jsem to odjel krásně celý. A zase to skončí takhle prostě, já nemůžu prostě... Jsme to zakřikli tady. No nic, no. Je to jak to je. Ne, pokračuju se Super Rally. Ale jinak jako asi to, tady to mě nebude snad stát tolik, no. Je to na konci a je to krátká rozeta. Ale zamrzí to, no. Zamrzí. Jinak to bylo docela pěkný.
Když teda tam, co jsem přežil někde v tom pekle, nebo kde to bylo, tam, co jsem to hodil přes tu boudu, no to... Tam už jsem se bál, jako, ale přežil jsem to, no. Ale zase to, já nevím, myslím, že kluci tam taky dali nějaký SRK už. Rikus i Vrabčák, mám pocit, takže... Tam to možná půjde. Já se schválně podívám. Jo, jako, jsem překvapil možná i sám sebe dneska. Ale zase, jako musím říct, že to auto se mi jako dobře řídí, že mi to sedlo a možná z toho mám jako lepší pocit, než třeba z nějaký R5. Mám takový větší pocit té kontroly, jakoby, no. Akorát blbý je, že třeba na těch brzdách někdy mi to tam prostě, když nemám pořádný rozpis nebo tak, já prostě trpím na to, že třeba nemám ty rozpisy a pak prostě, když ti zahlásí před nějakým horizontem zatáčku a ty už jsi pomalu na něm, tak to... Nemám to naježděný prostě ty tratě a jde časem. Rozpisy od Lánena. Je brdio, já tam mám nějakýho toho základního, jenom asi. A asi to tam nějak budu muset to, no, nějak poladit. Jako já jsem tam dost dlouhou dobu měl úplně jako ten základ, jako základ. Pak jsem tam dal nějakýho toho Lipise a já nevím, jestli ten Lahanen je nějaký lepší, nebo jak to tam vypadá. No, nějak to budu muset pořešit. A kde máme tu tabulku? DTR Historic Rally Round 1. Okay.